Captain Titus, the Orcs have massacred the Forge World's forces. And they have taken the planetary defense weapons. Clever of the downed Orcs. Keeps us off their backs while they loot the Titan war machines. Brace for evasive maneuvers. Pilot, report. Starboard engine is dead, Sergeant. We are losing altitude. Get the ship to safety. We find another way down. Aye, Captain. Thunderhawk Lancer Jove returning to launch bay. This is your plan. We need to get to the surface to take out the gun battery. Or do you want to go home already, Sergeant? Not before having a word or two with the Orcs. Is that wise, Captain? The Codex Astartes does not support this action. Try to keep up. Jako vážně? Bez přilby? Děláš si prdel? Zdravím lidi, já jsem Dan a vítám vás u nového videa ze světa Warhammeru. Ano, poznali jste, jedná se o starý dobrý Space Marine 1 s českými titulky. A to ještě z dob, kdy tohleto ještě mělo nějaký smysl. Nuže, proč zrovna tohle? No, protože se blíží vydání dvojky. A ačkoliv jsem teda opatrně skeptický k dvojce, vzhledem k tomu, kdo a co na scénáři dvojky pracuje, nebo spíš pracovalo,
je dobré se připomenout jedničku, protože proč sakra ne, kromě toho tady to je ještě pořád dobrá hra. Jaká bude dvojka, nevím, ale mám k ní určité výhrady a to ještě nevyšlo. Jo, je to můj názor a když se vám nelíbí, tak mi polipte prdel, protože je to můj názor. Samozřejmě, nemusíte s tím souhlasit, můžeme se o tom bavit, můžeme o tom polemizovat, ale musíte se s tím pouze smířit. Tak, co se mi na dvojice nelíbí a ještě nevyšla? Hele, to, že tady z kapitána Tita, celým jménem kapitán Demetrian Titus, udělali poručíka, bylo vysvětleno, a to vysvětlení dává celkem logiku i na poměrně Warhammeru 40k. A na internetu je na to udělaný docela pěkný video, kde to je moc pěkně vysvětlený, co a jak se vlastně stalo. A nemám s tím absolutně žádný problém. Ovšem je věc, která mě docela vadí. A nechápu, proč to tak je. Je... Viděl jsem video na streamu. Jakože to takový to úvodní video, jestli prostě člověk se kvůli koupit, podívá se na to, co vlastně kupuje. No a hádejte se. Někdo mi vysvětlete, proč tady poručík Titus, ano, říkám poručík, byl přesunut na tuhle tu pozici, proč má ten nárameník ve formě nejturní? Proč tam má tu lebku s netopířníma křídlama? Jo? Kdo si toho schválně všimnul? No. A pak je tady druhá věc, která mě docela vadí. Ultramarňáci jsou podle původní předlohy odkaz na starověký Řím. No. Hele, já netvrdím, že v římské armádě aspoň teda za republiky museli být všichni občané Říma. Za dob království tomu bylo taky tak. Za císařství to už je něco jiného. A v pozdější fázi, no, to tam asi sloužil kde kdo, že jo? Ale do prdela. Když už teda jako máme předobraz starověkýho Říma, kolik jste viděli uhlí v řadách ultramarňáků? Co? A to není jenom tento případ. Můžu vzpomenout nedávno vydaný box kill teamu scoutů, kteří jsou namalovaní a mají insignie Raven Guardy. Kdo by nevěděl, tak Raven Garda jsou z větší části genetický albíni. No a taky se jim tam nějak jako přimíchalo nějaký to uhlí. Nevím úplně proč. Hele, je mi jasný, že tohle na funkci hry určitě nebude mít žádný vliv, ale když už člověk o tom univerzu něco ví, nebo nedej bože je vyloženě fanoušek, tak je to něco, co vás vyloženě fakt kopne do prdele. Jo? Ano, tolik o politické korektnosti, která se nám opět sere do her. Tam, kde nemá co dělat. No jasně. Nemáš přilbu, vole. Captain Titus, come in. Damned Orc shot me off course. I've had no word from Leandros, but I'm picking up Vox chatter from Imperial Guard forces on the ground.
I scarcely thought anyone would be left alive, much less still fighting. Heading towards the front lines now. I will meet you there. Tak, než se teda dáme teda pořádně dohraní, tak pár slov úvodem k tomuhle. Hra vyšla v roce 2010, jestli se pamatuju správně. A musím říct, že za ty roky zestárla velice dobře. Čekal jsem to mnohem horší. Přiznám se, hru jsem hrál kdysi dávno, už je to přece jenom nějaká řada let, a nedohrál jsem ji. Skončil jsem těsně před koncem, kdy jsem potkal nějakého toho orkského bose a přes něj jsem se za boha nemohl dostat. Já nepředpokládám, že to tentokrát bude jiný, ale uvidíme, jak se povede. No, co se týče dvojky, já jsem na ní zvědavej. Jo? Neříkám, že těch 60 euro, co ta hra stojí, že to nedám. Jo? No, jako je dost pravděpodobný, že jo, že si to budu chtít zahrát, že si to budu chtít vyzkoušet. Možná to i natočím. Otázka je, jak moc to bude technicky rozbitý, protože víme, v jakém stavu se dneska vydávají hry, prostě nemáme hru hotovou, ale vydáme to jako early access, brzký přístup, jenom proto, no, aby jsme mohli jako vyrežovat nějaký peníze a možná po roce tu hru spravíme a pak možná bude v nějakým hratelným stavu, že jo? Juuu, protože jsme hrozně nenažalnej korporát, že jo, vítejte, Sega. Ale ono je to v podstatě každá firma, která dneska vydává hry v nějakým velkým formátu, ať je to Sega, EA, Ubisoft, to ono jako... Je to prostě... bordelismus maximum. Ale tady jsme něco rozstřelili a nevím, jak... Tam úplně kam jdu, třeba něco najdu. Vím, že teda různě po mapě jsou poschovávány nějaký ty reliky, trofeje, vzkazy přeživších a podobné srandy, takže jako jo, sakra, jak se běhá, takhle se běhá. Dobře. Tak, to byly dva groti. A tady máme nějaký relikviář. To by mělo být asi vybavení. Sebra zbraň, Polta. Dostali jsme Bolter, Godwin pattern. Ano, já vím, co střílí Bolter. Tak. This way, boys. I'm gonna kill him first. Kill him. Aspoň si ho budeme moct zase vyzkoušet. Ne, nebudeme. Počkej, schválně. No. Tak, no hele, schválně mi potom dejte do komentářů, co si o tom myslíte. O chystaných, chystaným pokračování Space Marine 2. No, je jasný, že tam ti bubáci na mě někde vyběhnou o ovládání. Dobře, tak to nechci. Nastavení. To je jako celý? Kde máme ty střelecké zbraně? No, no dobře, no. The humans all alone. Smash those space marines. Ty pozdráte. When did humans get so big?
Captain! Destroy them! Here they come. This way! They got no way out of there! Granát! Jo, hodili na mě granát. Někud to lítá, někud z boku, tamhle je. Lehni. Leandros, are you wounded? The Codex Astartes warns against using jump packs to leap blindly into enemy fire, and for good reason. Your days as a novice are behind you. Why do you still interpret the Codex so narrowly? I look to its rules for guidance. We all do. But there are also benefits to thinking for yourself, Leandros. Enemy yep. Sighted! Tak, Leandros je tak trošku kretén, no. Protože je to dogmatik, jo. Drží se pravidel kodexu, slepě za každou cenu a úplně mu nedochází, že každý plán, jakkoliv dobře napsán a promyšlen, vydrží přesně tak dlouho, než se setká s nepřítelem. Pak člověk musí používat vlastní hlavu, a nebo je kretén a drží se přesně plánu a většinou za to zaplatí. Protože, jo, válečná pozice se mění každou chvíli, ano. A pokud toto nejste schopni akceptovat, zaplatíte za to. No, ta cena většinou bývá ne úplně malá, ale kdy i fatální. Platí se životy, samozřejmě, čím. Sedona's picked up local Imperial Guard communications. They survived under the shadow of that gun. I want to know how. Keep firing! Keep firing! Kill everything in that bunker! The Adeptus Astartes are here. The Emperor's Angels of Death fight with us. Get the humans in that bunker! Yeah.
Tak. My lord, you have saved us. Rise, guardsmen. You saved yourselves. We thought you dead. We would be, my lord, if not for the lieutenant. Where will we find this lieutenant? At the front lines. Follow the trench network to the lieutenant's command bunker. Carry on, guardsmen. We rendezvous with Sedonas, then we find this lieutenant. We need updated intel on the gun battery. Through here, my lords. Head out the upper level and continue through the plaza. The bunker is beyond that. Jaký alternativní mod míření by to chtělo? Jsou jenom zbraně, ale to se nedá posunout. Dobrý, budu se muset teda potom podívat extra do menu, až teda dokončíme tuhle část. Dobře, tady máme. Remarkable. A few hundred against a million orcs. And they fight on. No. Only in death. Get off! My legs. I can't feel my legs. I got to see a space marine before the end. God Emperor. Captain, I'm in position at a broken monument near the guard lines. Quotas must be met, despite alien incursions. Delinquency is an affront. Get behind something! Sergeant, I see you found something to keep you busy. Worry not, Captain. I've saved some orcs for you. Yes, yeah. The orcs have got that gun well defended, no mistake. But typical orc behavior would be to dismantle or destroy the gun. And certainly not use it to keep our forces at bay. There's a strategy behind it. Their leader is no fool. This day is getting interesting. I may have encountered the orc during our jump to the surface. That was the orc ship I saw crash near here, I take it. Did he survive? If the Horde hasn't turned on itself, it's still under his control. Kill every last one of them! Through here. No, máme teda pořádnou kraječku, protože Chainsword je naprosto skvělá věc a hned si ukážeme ten správný masakr, protože jo. Tak to bychom měli. Space Marines to kill! A poslední zásobník. Dáme se, že není náhodou bedna s municí. A máme pistole, dobrý, tak aspoň. Tam má nekonečnou náboj. Time to die, humans!
Že by munice. Jop. Oh, dobře. A? Target that squig. Vážně jste přeložili Squigu jako vepřák. Wow. Jo, ale jsou věci, které je lepší nepřekládat, jo. Stejně tak, jako jste v intru nepřeložili název Thunderhawk. Tak jako Squigua je ten samý případ. Taky by se to nemělo překládat. Podívejte se na ty panoramata. Hele, chápu, jo, je to stará hra, dobře, ale i tak je to dobrý. Je to vážně dobře udělaný. Zestárlo to velice dobře. Se ctí by se dalo říct. Squiga. Jednodušší ostřelit Squigu, vezme ty parchanty sebou. Pozor, výsadková loď. Jo, vyslatě. Bomba, jaká prča. Hop. Já vím, dochází nám náboje. Drop ship incoming. Nope. To vypadá na noba.
you to die! Space Marines, thank you. We thought we were done for. Where is your commander, Guardsman? Inside, but the door is sealed. I believe they will let us through. Imperial Guard, we are Ultramarines. Open this door. Space Marines. Word from the second recce. Another horde of the Greenskins are headed here from the south. Oni nám zavřeli, dobře. Tak to nevyzkoušíme, hol, to musíme projít takhle. Kardisti! Damn Gretchen stuck a knife in Saul's throat two nights. Reinforce their position, hold the line, and stay alive. Oh, wow, cool. Aye, Lieutenant. Holka. Pekna. Thank the Emperor. Second Lieutenant Mira, 203rd Cadian Regiment. Captain Titus of the Ultramarines. You are in command. I'm all that's left, my lord. Unless my commanders rise from the grave. So far, they seem content to stay put. Lieutenant, the scouts have returned to forward base. How many? Two. Damn. I sent out 10. That damn gun. We don't have the numbers to make an assault. And as you might have seen, it's shooting down all our support vessels. That is why we are here. Leave the gun to us. Come with me, then. I should warn you, my lords. We've got a slight orc problem down here. Menší problém s orky. jo, i takhle se to dá nazvat. Takže poručík Mira z 203. kárijského regimentu. OK, takže už jenom to je, bude pěkně drsná holka. Je jediná, která přežila. Genetic scan complete. Purity seal, Adeptus Astartes. Access authorized. Zhořivost. Můžeš ji aktivovat pomocí to. Aha, a zároveň se doplňuje zdraví. Zhořivost skončí. OK. What do you know of the Titans on this planet? No, já si myslím, že to tady asi zapíchnem. A Invictus at Manufactorum Ajaccus. But that was 2 weeks ago and we've lost contact. We need to reach that Titan. Your fastest route is across the rail bridge behind the gun complex. It leads directly to the western gate of the Manufactorum. Dobře. A budeme pokračovat příště. Že uložíme, já se podívám na nějaký to nastavení. A pokračování příště, u dalšího videa, někde příště. Ahoj.